to slovo začíná znít jako pouchnutí kulatého razítka. Jako suché prasknutí zlomené větve pod botou neopatrného vetřelce. Ale džungle, ochutnejte to slovo. Džungle. Pomalý pád velké kapky, která se dlouho koulela po temně zeleném voskovém listu liány nad tůní. Džungle. Vítr a déšť čeřící koruny zeleného oceánu, které hlídá luňák Číl. Džungle. Tak puká zralý plot mangrovníku. Džungle. Tichý nádech a výdech usínajícího zvířete. I v džungli se vyprávějí příběhy. Nejpodivnější je příběh lidského mláděte. Jehož život mohl být kratší než pád srpnové hvězdy. Ale džungle ho přijala a dala mu jméno Mowgli.